Ahoj, já jsem Jirka, koordinátor pražských lokalit. Možná si mě pamatujete z videa jako ahoj, já jsem Jirka a ahoj, já jsem Anička a kupte si nás webinář na Grafiku. Dneska si tady uděláme takový video o tom, jaký tady máme pro vás tiskoviny. Úplně zadarmo, představte si to. Tak tady, prosím, takhle krásný papíry si tady k nám na Slezsku 11 můžete pro ně přijít. Doporučoval bych až v týdnu. Tohle ten týden, já si nepamatuju data. To tady budou i mapy, takhle budou vypadat, jsou moc pěkný. Počkejte. Ta mapa bude vypadat zhruba nějak takhle, akorát bude víc fialová. Protože ty teďko v momentě natáčení ještě nedorazily, ale tak si to tak představíte. Jsou moc pěkný, budou tam každá vaše lokalita, tam bude takhle hezky napsaná. Kdo si nenapsal svůj vlastní medailonek, tak jsme mu tam napsali něco vtipného za vás. Tak jo, a teďko já bych vám teda rád jakoby představit samolepky a různý druhy letáků, tak si to pojďme představit. Tak nejdřív začneme u těch malých formátů, tady je takzvaný DL-ko, nevím proč je to zkratka, ale tak se tomu říká a je to velmi profesionální a jsou to takovýhle malý letáčky, který řeknou to nejpodstatnější. Pak jsou tady samolepky s dnešním. Všechno si prosím všimněte, je tematicky doplněný prvkama, který zvýrazňují to letošní téma. Zpomal. Tahle ta samolepka, prosím pěkně, tu, pokud máte nějaký podnik, třeba kavárnu nebo restauraci, která sama bezpodmínečně nemusí pořádat Zažít město jinak jakožto slavnost, ale třeba nějakým způsobem je to takový lepidlo vaší komunity nebo nějakým způsobem jiným podporujou slavnosti, třeba si tam můžete dojít na záchod během slavností, tak to si můžete vzít tady tu a strčit si třeba do vitrín. Ne, já jsem nechtěl říct nic jiného, do vitrín. A teď si to tady vidíte, že vlastně jsou tady různý formáty. To asi jedno, nebudu je takhle moralizovat. Tady je plakát zvací, který je myšlený na angažování vaší komunity, jestli třeba byste si přáli, aby víc lidí se začlenilo do vaší slavnosti, tak tady ten vyzývá společenstvo právě k tomu. A pak jsou tady obecní plakáty, takový, který říká přijďte na sousedské slavnosti, kdekoliv všude, kde jsou. Tady takovej druhej, který víc popisuje, který vlastně i úplným smrtelníkům, který v životě nebyli na Zažít město jinak, tak nějak jakoby přiblíží, co se děje. A pak ještě jeden, kde je možný si dopsat vlastní lokalitu. Konkrétně třeba Čimice, nebo Záběhlice někde. Je takovýhle speciální plakát, který jsme teď nově udělali, možná někteří z vás to ve své roličce neměli, ti, kteří si pro něj byli, tak si ho můžete stáhnout tady. Je to v tom mailu, nebo v popisu. A tenhle ten plakát je myšlený, že v den akce si ho můžete dát, můžete jich vytisknout i několik. A ta idea je v tom, že vlastně návštěvníci vašich sousedských slavností se můžou vyblejsknout a za pomocí technologií 21. století je to nasměruje na bankovní bránu a můžou nám přispět na pořádání příštího ročníku ze Žít město. Tak fajn, tak děkuju, určitě si přijďte v tomhle tom datu, je to ideální a dejte nám vědět, my se vás možná vyfotíme a uděláme nějaký příběh na sociální sítě a jo, tak dík, tak ahoj.